jedeme do Prahy za Audi, máme 16 minut zpoždění, protože jsme 20 minut platili naftu. A celá ta mafie tady stála a chránila ho jako. On skončil v obchod, šel do Mekáče a oni odjeli. Jsme zase na Mekáči, Praha Černák, druhý den, stejný místo, Kuba Děkan, Ondra, ODD, s náma jede i Romek a taky Chris, a taky já, a taky Zdenda za kamerou. Kuba jede po vlastní ose. Kubo, čau. Čau, čau. Kubo, tady. Jo, tady. Čau. Čau. Máme soudí muž. Pokročili jsme do vyššího levelu. Vysílačka za pásek, sluchátka do ucha, napojit, zapojit, zvukář, odposlech fuchu. Jenom fuchu, žádný bedně už. Jsme v Brně v klubu Metro. Dneska je první koncert s kapelou UDG. Těšíme se na to, jaký to bude. Za chvilku jdem na zvukovku. A už to stavuje. Dneska začíná tour s UDG, za chvilku jdem na to, Ondra má jiný, takže musím jsem zapojit, bez něj moc neslyším. Jdu na to, Sale, přidej mi tam trošku tu kytaru, taky, takže jdeme na to. Na střeše města vzpomínám, jak to bylo dřív, toužil jsem po tom, co máme teď, nevěděl jsem, že to bude mít. Tohle je na zemi ráj, vidět svůj tým, svůj vlajku vlád, vidět ty lidi, co přišli na nás, to je ten pocit, co chtěl jsem znát. Na střeše města vzpomínám, jak to bylo dřív, toužil jsem po tom, co máme teď, nevěděl jsem, že to bude mít. Tohle je na zemi ráj, vidět svůj tým, svůj vlajku vlád, vidět ty lidi, co přišli na nás, to je ten pocit, co chtěl jsem znát. Jaký máte točený piva? 4K nebo Full HD? Takže třetí den, Brno, teďka jsme stávali, jdeme si dát někam nějakou snídani a půjdeme na zkoušku. Včera bylo full, takže nevím, co bude dneska. Myslím si, že to bude fajn. We'll be right back.
bylo takový volno, byli jsme různě rozběhaný, kluci OD hledal parkoviště, asi 2 hodiny parkoval, takže toho volna mělo o trochu míň. Já jsem se zašel, protože jsem potřeboval ještě sehnat nějaký věci, takže jsem zase chodil po obchoďáku, ale teď už jsme tady v metru, za chvilku zvukovka, dáváme kafe a za chvilku jdem zvučit a večer vyprodaný koncert, první metro, totálně vyprodaný, takže se hrozně těšíme všichni. Máme i Nýry, takže dneska poprvý koncert s Nýrama v naší kapelní historii. My jsme v Brně v klubu metru. Že se to dobře? Zdravíme vás. Jsme v Brně v 18.49. Zdravíme vás. Ještě jednou. 18.50 už. Zdravíme vás. Je 18.50. Jsme v Brně v klubu metru. A je pro nás hodně výjimečné, jelikož dneska máme poprvé tyhle věcičky, které jsme si s Ondrou pořídili. Říká se tomu jiný, mají to fakt už těžký profíce. Takže myslím, že jsme naší kapelu posunuli od level vejš. A jsem zvědavý, jak to dneska dopadne. 18.51. Těším se, co bude v 8. Já to chci. Občas mám hrozně divný pocity, chtěl bych ti toho tolik říct. Sedím v pokoji, v křesle, všude kolem dým. A já přemýšlím, jak utíct pryč, vyhnat do prdele stavy z mojí hlavy. Pane Bože, dej mi šanci stavět mosty, všechny ty barikády zbořit jako stěny, nasadit svatozář, změnit svoji roli. Občas si připadám, že se jenom propadám, i když chci bejt jak voják v poli. Chtěl bych letět jako pták, vidět nebe, ale stejně potom padám zase jenom hlavou k zemi. Chci tvoje doteky, vymazat chyby, co nás rozsekly na 2 slabé půlky, slepit nás dohromady zpátky. Vím, že to nejde, i tak píšu tyhle řádky. Tohle je pro tebe. Samozřejmě. Ty naši nejlepší fanouci Metro Music Baru! OK. Pátek ráno. Dneska jdeme s kapelou UBG do Jihlavy. Je to docela zvláštní, protože včera byl svátek, sváteční den, čtvrtek. Všechno v pořádku. Takže se stojí tamhle. Pátek. Jsme na snídani. Jsme tuším třetí den na cestách, teď nevím, druhý den Brno. Co se dělo večer, nikdy neuvidíte. Co se dělo předevčírem večer, to úplně nikdy neuvidíte. Ani to, co se bude dít dneska a zítra, neuvidíte.
vidíte jenom koncerty, je to super, atmosféra skvělá. Posilňujeme se, dneska nás čeká s klukama Jihlava, sbíráme materiál, abyste věděli, jak to vypadá v zákulisí tyhle party. Pizza! Mám tady! Žampionová! Někdo z hostelu má žampion! Zvoní málo? No nic.